Je člověku dáno stanout tam, kam se podívá. A tak, když se mu jevilo, že už dlouho pozoruje nebe, vymyslel balón. Balón opatřený košem, v němž se lidé vynesli, aby uviděli oblaka zblízka a zemi zvysoka. Od té doby byla vynalezena i jiná, mnohem dokonalejší letací zařízení, ale balóny zůstaly a zůstali i lidé, kteří je milují. Někteří z těch lidí se svými balóny přijeli do Hradce Králové, aby ve dnech 17. až 19. května 1996 učinili oblohu nad městem na soutoku Labe s Orlicí nebývale pestrou. Hradec Králové je město veskrze moderní, ale ctí své tradice a tradice vůbec. Jeho staré věže a chrámy jsou velkolepé, jakoby vrostlé do země na věky věků. A měšťanské domy v něm stojí jako zhmotnělé příběhy architektury našich předků, laskány rukama restaurátorů. Ano, Hradec Králové je město, v němž si odpočatá minulost vypráví se vzrušenou současností. Balony nad městem by dozajista nepůsobily mimočasově, jako skvrny náhodně přičiněné na kobaltové nebe štětcem špatného malíře. A také kotěrovsko-gočárovská architektura by přijala tyto pikantní archanděly techniky s laskavostí danou pochopením pro ozvláštnění koloritu města. A což teprve královéhradečtí donedávna nenavyklí na palčivý svist tryskových letadel a práskavý hřmot vrtulníků. Ti přijmou tiché nebeské bubliny teprve s povděkem. A tak aeronauti přijeli. Už v pátek na večerích byla většina v kempingu u Stříbrného rybníka, aby si včas připravili své aparáty a mohli vzlétnout. Výměny pozdravů, první přípravy, briefing. Je tu i nejstarší česká aeronautka Jana Bartošová, ale žádná babička. Mám nejstarší malou v republice. Je to taková relikvie už, ale dobré. A co říká nejmladší pilotka Klára Seidmanová? Tak já lítám krátkou dobu na to, abych se dostala mezi tu špičku, takže zatím jsou lepší muži a teda ta naše nejstarší pilotka Jana Bartošová. No. První vzlet byl od kongresového centra Aldis na Labském nábřeží. Ty vzlety byly o tom podivuhodném víkendu ještě čtyři. A u každého byl pilot i principál vzduchoplavecké společnosti Královské města Slaný, Josef Cápa-Capoušek. Sám člověk nic nezvládne, vždycky kolem sebe musíme partu lidí a tady se sešla hlavně ze strany Hradce velice, velice dobří lidé, a prostě, kteří nám hrozně pomohli, a prostě i ze strany vzduchoplavecké společnosti a prostě všech. Jako proto to tady zatím vypadá, že to snad vyjde ke všemu dobrému. Takové rozměry mobilních objektů Hradec Králové ještě nespatřil. V jednom z balonů poletí Ladislav Crkva, jinak pilot velkých tryskových letovů. Je třeba si uvědomit, že ten balón je možno ovládat jenom změnou výšky. A tu výšku kontrolujeme tím, že vlastně méně nebo více topíme do toho balónu, aby jsme ten vzduch v něm měli teplejší nebo studenější. No a ty nepříznivé podmínky jsou v tom, že jestliže je nějaký větší vítr, anebo jestliže je nějaký typ konvektivních pohybů ve ovzduší, to znamená, že v ovzduší jsou stoupavé a klesavé proudy, to nám velmi znepříjemňuje to řízení toho balónu až do té míry, že ten balón by se stal neřiditelný, kdybychom do takových podmínek šli. A pak vzlétali, aby velkým klíčem odemkli jak královéhradeckou balonovou oblohu, tak pomyslné brány města všem turistům. A byl to večer pitoreskní jako příběhy pana Žila Verna.
Ovšem balóny nepřilétly jenom proto, aby ozvláštnili vizuální ráz města, ale také, aby jejich vzlety obohatily cyklus akcí třetího ročníku Reginy 96, pořádaných každoročně k oživení společenského života Hradce Králové. Celkově za to je sice Hradec Králové z velké části městem průmyslovým. Je tu Škodovka, ČKD a Petrov i Kort Ptáčník, ale v jádru leží tady na soutoku Labe a Orlice regionální centrum bankovnictví, obchodu, školství, kulturního života i správních institucí. Koncentruje se tu tedy značná část regionálního obyvatelstva, které chce mít svůj Hradec Králové nejen pěkný, ale i živý, s kaleidoskopickou nabídkou nejrůznějších společenských záležitostí. A město se stará. Připomeňme si alespoň některé z položek Královéhradeckého kulturně-společenského kalendáře. Hudební záležitost s mezinárodní účastí Jazz kráčí městem. Pořádáme tu i mezinárodně uznávaný festival divadel evropských regionů. A je tu také Techfilm, soutěžní přehlídka odborných filmových a videových pořadů a také mezinárodní výstava betlémů z celého světa. A což legrace, přibývají i v našem městě soutěž o nejsympatičtějšího tlouštíka. Máme tady i velmi navštěvované veletrhy a výstavy, například Labský veletrh a expozici Silva Regina, mezinárodní lesnický veletrh. Mimořádnou pozornost působí každoročně mezinárodní letecký festival. No, akce jsou všeliké, podobného druhu, stačí pozorně sledovat městský kalendář. Každý rok je v našem městě rokem skvělých zážitků. Ale zpět k balónům. Jak se praví v oslovení občanů principály vzduchoplavecké společnosti Královského města Slaný, je balonářská fiesta setkáním pilotů a posádek, při kterém se létá pro radost. Pro radost z pohybu nad zemí, pro radost těch dole. A tak balóny vzlétaly o 3. květnovém víkendu roku 1996 nad Hradec Králové znovu a znovu, aby tam nahoře obklopené milostivým tichem čisté oblohy nad naším městem vyjádřili to, co bylo patrné z dola. Šlo o zatím největší akci v novodobých dějinách českého baloningu. Vždyť těch balónů se na obloze vystřídalo ve formacích i jednotlivě 25. V jednom z balónů byl tentokrát i královéhradecký primátor inženýr Martin Dvořák. No, bylo to impozantní, nádherný zážitek, to panorama Hradce s 20 balónů nad ním, to skutečně je věc, kterou jsem moc rád absolvoval. A let byl bezpečný a plavecká společnost se předvedla v nejlepším světle. Leďte balóny, leďte, za usilovného syčení vašich plynových hořáků a uvolněného pleskání parašutů. Ať nebe a čas je vám nadále oceánem bez rozměrů, v němž připlujete znovu k věžím našeho města a tak jako ono vás pozdravíte i je na cestu příštím tisíciletím. Dobrý vítr.